Tak, já vás vítám na letošním táboře. Většina z vás je tady po několikáté, někdo poprvé. Tak tu půjdete do stanu. Vezmete si dlouhý kalhoty. Mám. Pořádný boty. V krokách do lesa nekudete. Holky to hráli aktivity uklidit. Červená se line záře, červená se line záře, oheň, oheň, že je ruce barví tváře, červená se line záře, oheň. To bych měl jako zvlášť. Já vím, ale... Sorabínek, to je dobrá barevná hudba. Tak jo, no. No, to říká každý jinak. Jo. Máš si vždy koupit štatkovi nožíka, já ještě pro ten nožík. Raz, dva, tři. Hop! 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 A dám! Thank you.
Jo, to už bych na sebe nedala. Ne, to ještě dole, no. Ještě rukávek dole. Ne, ten už je tak dá. A jo, ještě tady dole bych nedala. Vidíme pak to překvapko, co z toho vznikne. Z toho něco vznikne, tím amatérům z toho nic moc nevznikne. Já. Tam je dobrý? Nebo ještě jeden? Ještě jeden. Já. Na ramínku ne. Na ramínku co? Doma, že jste byli v safári. Cože ne. Žirafa, zebra, toť, ježek, mandelinka bramborová, peruška. Ale i ta brambory jsou jiné. Můžu si je udělat na ohni. Jupi, tohle je skupečka. Bude bomba. A první pamětní list je pro Gábinku. Vesma je tam všichni? Ne. Tak,
Další Tamarka. Paťa. Jo? Tak, Jirka. Dominik. Terka. Onda. Kuba. Onda.